tak já tě zdravím u nového vlogu. Tak už jsme konečně v postřikovači. Nacházíme se v John Deere R4040i, samochodném postřikovači se záběrem ramen 30 metrů. Nacházíme se na poli, respektive na řepce ozime, jak si můžeš všimnout. Máme postřikovač plný vody, takže si tam budeme míchnout přípravek. Jména přípravku vám říkat přesně nebudu. To je asi úplně ideální stav, takže si se běhneme dolů a namícháme si to. Dáme si přezůvky. Tady si vemu krabičku, co mám. Hlavně se nezřítit ze schodů. Tak. Tak jo, to si postavíme pěkně tady. Vememe si ochranu. Dívej si teda krabičku ještě načnu. Jinak bych chtěl zase pozdravit všechny kluky, farm vlogery, který mě motivovali k tomu toto dělat. Jsem rád, že se vám ty videa líbí, že vás to baví. Je to paráda vidět tu odezvu. Jo, my to musíme zotvírat. Když nám to půjde. Tak jak říkám, přijel jsem plnej vody, po cestě se s namíchanou chemií nejezdí, takže si to namícháme tady na poli, pak teda samozřejmě už mi pak zaváží Tatra, takže potom už to neřeším, potom je napouštím, to mi pak přiveze. Ty papírky vždycky vybrat, kam to dávám, jsem tohle to si otevřeme zase. Jsme měli. Si to pěkně hodíme do nádržky. Tady máme měřáček. Tam, kde nás to nevohodí. Oj, teď jsem s váma čtyřichnul. Doufám, že jsem vás já nesklopil. Tady bourám nahoře. Páchneme. Pláchneš. Říkám tady všechny kolegy, jmenovat já si všechny nebudu, ale chtěl bych jim poděkovat za to, že mě motivovali k tomu taky točit videa. Jsem rád, že se vám to líbí. Říkal, jedná se o postřikovač R4040i, rok výroby 2017, mám to od fůlovky, je tam momentálně nastříkaných asi nějakých 49 000 hektarů, takže už to něco pojezdilo. Roční nájezdy se u nás pohybují okolo 11 až 13 000 hektarů, někdy drobet víc, záleží na sezóně, na plodinách, kolik kde toho máme. Služby s tím neděláme, jezdíme si jenom svoji plochu, která se skládá z těch nějakých 3 500, ale to bych vám kecal, jak je to přesně. Vám mě teda slyšíte, protože ono to poměrně hlučí. 200 litrovou dávkou vody, to je základ, 200 litrů vody a plus vždycky ten daný přípravek, dávka na hektar. A ty přípravky vám tady jmenovat nebudu, nemá to cenu, stejně by vám to asi moc neřeklo. Dnes si ukážeme tu práci s tím postřikovačem, jak se s tím operuje. Je to teda moje primární práce, hodil se nahoru, je to můj primárně přidělený stroj, plus potom teda střídám veškerou skoro celou tu živočišnou výrobu a potom taktéž velký traktor nějaký občas vystřídám, jo, to záleží zrovna kde je potřeba, no, ale tak ono vzhledem těm hektarům je tady toho postřiku opravdu hodně, takže práci mám poměrnou část roku na tom postřikovači a zapomněl jsem si přepnout kombík samozřejmě. Potom bychom si teda mohli vysvětlit to ovládání toho postřikovače. Tady si přepnu to pouští vodu do nádrže, když to nemám přepít, tak potom nemůžu ovládat zase čerpadla ze spoda. Takže schody do nebe. Tady se zavřeme do té malé boudičky. To je jediná nevýhoda tady toho postřikovače. To je ta kabinka z toho pětkovýho čelírka, to je opravdu tady malinký, to je děs. Ale co naděláme, tak. Zapneme si čerpadla, hodíme si plný ruční plyn, který je potřeba k tomu, aby nám ta hydraulika kompletně chodila. Vzhledem k tomu, že to je hnaný hydraulicky, takže je potřeba patřičný tlak hydrauliky. Teď nám ten displej hází pěkný prasátka do té kamery. Jo, počkáme, až se nám natlakuje soustava, čerpadla se roztočily, mám tady krásný 3 bary s tou tlakovou recirkulací, takže to teď máme, to je všechno v pořádku. Mapu mám zaplou, načetlou, máme kompletně celý družstvo namapovaný, takže všechny pole mají svoji hranici a jsou uložený v navigaci, plus kolejovky jsou daný, takže všichni jezdíme podle jedních podkladů, jo. Jak sečka, prostě všichni, kdo jezdí s navigací, tak jezdí podle těch mapových podkladů, který mám i já. Takže všechno máme takhle pokrytý. Tak jo, teď nezbývá nic jiného, než se rozjet. Já si pokusím teda nasadit brýle, jenom abych na to lépe viděla. Tak a můžeme se pomalinku rozjet. Boomtrack kopírování nebo respektive Raven máme zaplý. Tak teď zapneme postřih, zkoukneme to, jestli to kropí, paráda. Tady jsou zahrady, takže si vypnu pár sekcí. Máme povinnosti prostě nějakých, předpisově je dáno, že musíme držet nějaký metry třeba od těch zahrad, nebo je to i, ale ten pejsek si s náma chce asi hrát. Teď jsem se ho leknul, kamaráde, ohoní z cesty. No tak. Tady nemůžeš být, kamaráde. No tak teď jsem to musel vypnout ten postřik, protože ho tady nebudu stříkat, chudáka. Tady kropit pejska, nějak se mu to nelíbí ten postřikovač. Tak si tady plyn zatočíme a zapneme to ještě za tou zatáčkou. Je, teď přímo proti sluníčku, paráda, doufám, že něco vidíte. Tak jo, zapnu postřik, pozvolna si pěkně zrychlím, aby mi to stíhali ty ventily zaregulovat. Všechno je regulované elektricky, to znamená motůrky, které otvírají takový koule, ventily, všechno je dělané elektricky, řízený elektricky. Ale tento postřikovač, jako, když si to všechno dobře vyladíš v tom displeji, ty citlivosti a to nastavení, ty kalibrace, tak prostě to funguje úplně parádně. Já jsem s tím naprosto spokojený. Jediné, co mi jako vadí, nebo je takový mínus, je ta kabinka. No, to je prostě tady kabinka z 5Q John Deerka, to je pořádně ani nohu nenatáhneš, no, to je takový jedno z mínusů. Ale co se dá dělat, no, to je taková věc, na kterou se dá zvyknout relativně, když úplně jsem si na to furt nezvyk, jako samozřejmě 7 erků, jim stavím to mázuku, takový prostor tady bohužel nemám, no. Tak jo, tady máme zákrutu, tak je to, zatáčí tomu všechny čtyři, jo. Tak jak potřebuju, tak si zatočím. Teď třeba zatáčím bez toho, záleží, jaký ten typ zatáčky je. Jak mi to pěkně nadejde, nebo to, jo. Co nám to tady lehce zahoupe. Sluníčko není zrovna ideální, tak doufám, že vás neflambí do té kamery. Asi pěkně jedeš v klidu, na pohodičku, žádný stresy. A i třeba když je takovýhle typ rohu, tak se ho snažím takhle vyšáhnout, protože na ten oblouk to nezajedu pořádně, jo? Takže si takhle podsouvnu pěkně v klidu, abych to vystříkal pěkně. Je teda pravda, že teď zrovna momentálně nestříkám nějaký herbicid, takže takovýhle hračičkování není úplně celá potřeba, ale já to dělám furt. Každou aplikací, aby to prostě to pole bylo vystříkané co nejvíc můžu, tak abych to co nejvíc pokryl, aby opravdu ten přípravek přišel tam, kam má. Se nám to tady lehce houpne. A máme někdy takový zajímavý tvarý polí, tady to je zrovna docela dobrý políčko. Asi kde vidět, jenom pokud se nepletu, ale je to taky takový záhyby tady, no, pak krátká kolejovka. Tady si asi pěkně zpomalím. Jinak kdybyste chtěli vidět ty trysky, na kterých stříkám, tak stříkám na TurboDrop High Speed dvouštěrbinový šedý. To je ta ISO označení šedá tryska. To aby to kapenkový spektrum, protože já potom záleží, jakou rychlostí se samozřejmě pohybuješ, ale já potom, když to jde, na těch větších polích, tak se pohybují od těch 17 až do 20 km za hodinu. Tady to kapkový spektrum tady u té šedý, takže je docela dobrý. Samozřejmě to se ti liší podle typu rychlosti. To kapkový spektrum, tak je dobrý se držet nějakou stabilní rychlostí, aby se to nějak neměnilo. Ale teď třeba jdu do 15, ale protože zase to pole tady mi neumožňuje, tady letět jako blázen, jo. Jdeme pěkně na pohodičku. Takže takhle si pěkně frčíš. Úplně vypadla niť, nevím, kde si pokračovat povídání. Určitě, řekl jsem, že ty borce zvlášť zdravit nebudu, ale pozdravím je teda. Jím bych chtěl pozdravit Lukáše Nováku, Tomas 32HD, agrofotografii, traktorka video z pana Špinara, který tuto éru započal, tímto jsem mu vděčen. Že mě motivoval k tomu, nebo i ostatní kluci jako Tom. Mě motivovali k tomu vzít tu kameru a taky něco natočit. I když to mluvení mě zrovna moc nejde. Takhle pěkně si děláme řepky dneska. Máme těch řepek poměrně dost. Hektarově okolo 600 hektarů. Takže vzhledem k tomu, k té naší ploše je to tak akorát, bych řekl. Říkám, té práce na postřikovač je tady opravdu hodně, potom když začne ta špička, tak chviličku někdy ji směnaříme, to záleží, co je zrovna potřeba dělat. Když se to nahromadí, tak pak jezdíme třeba prodloužené směny, jezdíme teda 24, ale pak se jezdíme třeba 12, že třeba kolega jde od 6 od rána, když to teda umožňují povětrnostní a teplotní podmínky, protože ty přípravky mají taky určitou působnost při určitých teplotách, ale potom, když máš ten květen, tak už je teplo skoro furt, takže to je potom pohoda. Takže v té době potom třeba i směříme chvilkama, třeba týden, když se snažíme prostě udělat co, když máš to časový okno na tu aplikaci co nejmenší, tak aby se to udělalo co nejvíc. Já teda se snažím dělat co můžu, aby to udělal co nejvíc, ale samozřejmě taky může tomu stroji, nemůžeš tady lítat jako kráva. Ono to sice dokáže, vzhledem k tomu, že to je, to jsem ještě neříkal, vzhledem k tomu, že to je kompletně vzduchově odpružený, to znamená, že na každém kole máš vzduchový měch, tak si můžeš letět jako hovado, ale je to zbytečný, ten stroj zbytečně trpí a nemá cenu s tím nějak zbytečně lítat jako blázen. No. A znám pár sábků, se na tom jezdí, že třeba dělají 300-400 hektarů denně. 300, 400 hektarů určitě ne, maximum 300 hektarů, ale zase mají pole. No a my bohužel máme převážnou většinu polí, jako jsou ten typ polí a na tom prostě výkony neuděláš. No. Když potom musíš furt přejíždět, skládat, rozkládat, tak to moc dobře nejde. No. A se snažím dělat vždycky těch 200 hektarů denně, když se to povede. Někdy se to povede, ale někdy taky ne. Někdy se to prostě nepovede, záleží, co je fakt za den. Teď, když jsme dělali to, hodně mi vypadla nit. Já si teď nespomenu, no, když jsme prostě dělali to první přivnojení, to se teda jezdí damem, dávku damu, tak zase když pak máš ty ranní mrazíky, tak musíš čekat, až se ten mrazík dotáhne, když je nějaký silnější, aby to ten porost nepoškozovalo, protože ten dam je na ty smrzlý rostliny, kurva. To samé potom, když máš velký porosty, tak ten dam pálí. V rámci té řepky teda to tolika není, protože ta přece jenom má to rupání větší, takže na to kapenkový spektrum děláme hodně velký, aby to z těch listů stejkalo, ten dam, aby to prostě neodbývalo, ale když máš drobný obilíčko, jako takový ty drobný lístečky, tak to potom dokáže slušně pálit. Zapneme si klimu, protože je mi tady docela teplo, ale to je o té kabince, jak je posazená na té hydraulice, tak od spora ti to pěkně topí. Takže tady musíš klimovat, i když je venku 10 stupňů, tak tady musíš klimovat, protože ta hydraulika tu kabinu prostě během chvíle vytopí. Takže k tomu damu třeba ty výkony pak takový nebyly ve finále, protože jsme třeba čekali do 10 nebo do 11, než se nám to odtáhne, aby jsme mohli pracovat. Jinak, jak si můžeš všimnout, újezd do sní už máme dobrý. Samozřejmě při té vláze, která přišla, tak se nám obnovily takový ty bažiny, takže občas to člověk jde pobrodí. Ale není to nic extra, no. Prostě se ty voka, které v těch suších obdobích nebo letech minulých zašly, tak se znovu obnovily, takže občas se řízneme, ale jinak je to dobrý, jo. No, jste si teda všimli venku, že je to zajebaný, jako, nebo vlastně ne, dneska jsem tam měl smítí, takže jste si nemohli všimnout. Ale to večer to opláchneš a ráno vyjdeš do nějakého bordelu a je to zajebaný zase, jo. Když teda se ten postřikovač snažím oplachovat každý den, aspoň ty ramena, aby to prostě ta chemie na to neupře, ta chemie ti samozřejmě na tom upívá a potom není ideální, jo. Podle mě není ideální, když to na tom zůstává přes noc, protože i tak se to všude dostane, pak všechno koroduje, hlavně teda u toho damu, protože ten dam to je opravdu kurvárna, to všechno zalepený furt a kdo s tím dělá, tak moc dobře ví, o čem mluvím. Zábava je potom na tom damu, když se něco rozbije, to něco opravovat na tom, to pak stojí za to. V těch velkých chemických rukavicích pořádně matku nechytíš, takže potom ve finále se dostaneš až na holou ruku, no, takže potom jsi od toho celý umatlanej. Samozřejmě pak se musíš pořádně opáchnout, to je základ u toho postřikovače, hlavně si furt myj ruce nebo dodržovat ty ochranné pomůcky nějaký zběžný. Zdraví máme přece jenom jedno. Tak si obkroužíme sloupek, má kružnička. Ventil. No, jinak, jak jezdím přes tu navigaci, tak všechno řídí sekční kontrola, všechno se spíná přesně podle toho signálu. Jinak používáme signál RTK, což je s přesností, já nevím, do 3-5 cm, teď bych kecal, já to přesně ani nevím. A možná je to i míň, možná je to s větší přesností. No, máme vlastní vysílače toho RTKčka, takže to funguje. Ale nevím, jestli to na tom displeji uvidíš, že to tady svítí RTKX, jo, takže na to se tady pohybujeme a ta navigace vlastně mi řídí sekční kontrolu. Mám celkově 9 sekcí, pokud se nepletu, jo, 9 sekcí. Mám teda ještě ten starší typ toho sekčního, nebo jak to říct, toho typu ramen, protože pokud se nepletu, tak ty nový, já nevím, jestli je to nějaká výbava, ale ty nový John Deereácký postřikovače R4150, R4140 a 50 je myslím s těma karbonama a ta 40 ta je s těma ocelákama, asi se to liší tou lejtou nebo teď kecám, teď to nevím přesně, ale určitě už to nemá tady ten starý typ těch, že je prostě sekce po více tryskách, ale spíná to určitě už jednotlivě. Já si teď nespomenu na ten systém, jak se tomu nadává, je teda spíná. To si můžeš všimnout, vždycky ta sekce má určitý počet rysek, jo. Já nevím, ta první je po kolika, po 6, nebo jak to je. Ale je to nějak po 3, po 3 metrech, po 4,5, povídám blbost, teď nějak tak je to rozdělený, jo? Že bych to tady dohledal v tom nastavení, jak je to přesně ty sekce, ty velikosti těch sekcí. Je to teda 30 metrů, takže trysky jsou po 50 cm, tím pádem mám 60 trysek, ale nespínají se jednotlivě, spínají se vždycky po nějakém počtu trysek se vypínají. A ta nová sekční kontrola nebo u těch nových postřikovačů si myslím, že se to vypíná trysku po trysce, ale nejbych přesně kecal, jak je to. A myslím, že to tak je. Jo, teď třeba už neřídím já, už řídí autopilot, jo. To asi vezmu. No, to je moc dobrý pomocníček na to, jak se člověk naučí, tak prostě a i metrový kolejovky furt zapínám autopilot, tak je na to člověk naučený. Teď si tady hodíme zase zákrutu. Je pomaličku si do toho najedeme. No, zapneme si autopilota, zapneme si hlavní ventil postřik. A pěkně se rozjedeme, jo, tady už vidíš, nevím, ten displej určitě bude blikat v té frekvenci, takže to pořádně neuvidíš, a tady vidíš, jakou dávám dávku, tlak, kolik mám nádrži, jo. Potom bychom si nějaký video mohli přiblížit tu ovládací páku, určitě ten popis toho postřikovače, všeobecný, jak to funguje, kde co najdeš, spěšně. Chci teda říct, že nejsem žádný odborník, jo, ale pár let s tím jezdím. Asi tady to, jak jsem říkal, mám od fungovky, od 2017, nebo 2017 zase ano. A předtím jsem rok jezdil na 5430 Cíčku. To byl předchůdce vlastně tady toho generaci předtím. Byly ty první evropské samochody, tak na tom jsem odjel rok. Takže celkově stříkám už pár let. Takže něco málo o tom vím, ale samozřejmě furt se člověk učí, nikdy nebudu vědět všechno. Furt každou sezónu mě ten postřikovač něčím překvapí, furt něco objevuje člověk, furt něco se učí. Není to o tom, že bychom všechno uměli hned a teď a tady. S tím budu rok jezdit, nemůžu říct, s tím umím prostě. Dodnes mě ten postřikovač dokáže překvapit, jo. Furt člověk objevuje nové věci a učí se novému a novému. Jestli to uvidíš, teď ta sekční kontrola začne spínat, přijde tady klínek, jo. Vám, že jsi to na té kameře viděl, ale nejsem si jistý. Prostě automaticky to spíná podle toho pokrytí, kde už to postříkaný bylo a kde ne. Třeba... Jo, tady to pole je dost nerovný, jsou tady skály, jedu 17 a jedeš prostě jako pán, jo. Prostě ty měchy to pěkně vyberou. Přejedeš to pěkně. A co je teda třeba dávat pozor, jak jsem o tom mluvil při těch vyšších rychlostech, nemá cenu s tím lítat, protože ta páka 30 ramen, každý ten pohyb se ti násobí, jo, na konci toho ramene, takže tam vždycky někde prudce zatočíš, nebo to někam prudce padne, tak to jsou štosy na ty ramena, takže vůči tomu je třeba k tomu přistupovat taky ohleduplněji a jezdit s tím nějak vůbec slušněji. A nebo tady zbytečně jančit, nemá to cenu. Třeba aby nám to co nejdýl vydrželo. Jak jsem říkal, tady to už má 49 000 hektarů. No, tady se možná na ty staty můžeme podívat. Já tu kameru nějak přiblížím, nevím kam koukám, možná tam ty čísla vidíš, možná ne. Ale už to něco postříkalo, už to něco pamatuje. Ale teď třeba je tady taková kosa, takže abych to pěkně vystříkal, tak nesmím hned tady zatočit, protože to by mi tady zbyla mezírka, takže si musím pěkně vyjet. Až takhle jsem do toho kraje, teď si to vypnu, pěkně si podsouvnu a mám to pěkně vystříkaný. Mám to pěkně vystříkaný až do konce. Mám pole zrcátek, jo. Kameru teda nemám, bohužel. Někdy by se teda hodila. Vidět, kam člověk za ten postřikovač prostě pole těch zrcátek nevidíš, takže když couváš nějaký rohy, protože já se snažím i všechny rohy vycouvávat, jako když jsou nějaký ostřejší, tak potom, abych nenacouval do nějakého křoví, tak tam moc dobře nevidíš. Když se pěkně pozvolna najedeme, zapneme pana pilota. Jinak bych řekl, že ten porostý řepky je tady docela dost pěkný, vypadá dobře. Tak říkám, mi to dostalo ten dám, takže teď už pěkně holka pojede. máme 25-minutový video. Já si myslím, že z toho postřiku by to teď mohlo stačit zase. Určitě těch videí teď bude více, protože, jak říkám, já se na tom budu pohybovat celý jaro, až někdy skoro do června. Pak si dám menší pauzičku a potom, jak se v srpnu začnou sejít řepky, tak to zase začne na novo a zase celý podzim strávím na postřikovači. To je pak někdy do listopadu, no, záleží, jaký bude podzim, jestli bude mokřejší nebo jak to bude. Tak jo, tak já vám děkuji za zhlídnutí, určitě neváhej lajkovat, odebírat, komentuj, ptej se, co tě zajímá. Když na to nezapomenu, nebo když budu mít čas, podívám se na ty komentáře, přece mnou je to taky velký boušov nikdy, tak vám moc rád odpovím. Určitě jste se tam někdo ptal pod minulý video na něco a já jsem na to chtěl odpovědět v tom videu, ale moje hlava je děravá, takže jsem to samozřejmě zapomněl. No, takhle zase vyjedu tady ten kousíček, zase si coupneme. Tak jo, mějte se pěkně a zase někdy příště u dalších videách. Tak jo, čau.